Ti nejlepší si dávají na čas. A ten nastal právě teď. Interconcerts a Radio Impuls vám přiváží světovou hudební legendu číslo 1. Eric Clapton poprvé v České republice. 20. července Pražská Sazka Arena. Vstupenky od 15. prosince ve všech pobočkách Sazky a v prodejním místě Ticketpro. Eric Clapton. To není koncert, ale společenská událost léta 2006. Na koncert zve T-Mobile.